Kaiser Flashbang jsem sem vzal i s výbavičkou, protože oni mají moc pěknou takovýhle pouzdírko na uložení do šupliku, pak tady je nějaký certifikát, návod, katalog. Velmi pěkně udělaný. Profesionálně. A takováhle krásná skládací magnetická krabička. A co jim chválím asi nejvíc, co je pro nás prodejce důležitý, že z krabičky zjistíte úplně všechno. Název, Flashbang, designer pan Matt Kučiara, kód, ocel S35VN, titaniová rukověť, délka čepele, 3 palce. Z toho se dá odhadnout, že rukověť bude okolo 4,5 palce. To je ideální info. Takový používá Kaiser a tuším, že ještě Civivi na nožích. Že to v podstatě všechny ty podstatné údaje najdete na krabičce. To je super. Na některých krabičkách jiných výrobců tak přečtete kód třeba Rojke. Flashbang patří do té starší řady, proto je ve výprodeji ve slevě. Kaiser byl asi první firmou, která začala zaoblovat ty titaniové střenky a podobných nožů vyrobili hodně. I s touhle, i když tady je klasický clip point, ta čepel. Taky byli jedni z prvních, co začali používat ve velkým ocel S35VN. Progresivní Číňani. Framelock a titaniový klips. Hezký clip point, trošku kratší rukojeť. Ono je tu ještě zkrácený o celý tady ten kruh záštito čepovej. Ale úplně stačí.